Ahoj! Vítejte, vítejte. Ano, správně, Picasso, správně. Nechci to přečtou. Stream začne za chvíli. Nevím, proč se ptáte, máte to tam napsaný. Ano, a všichni víme, že chvíle je relativní pojem, takže můžete odhadnout, že stream bude připraven, až bude připraven. Asi takhle. Vypneme. Jsem tady asi tyho 4 hodiny přemýšlel, jak tohle spustit, protože to vůbec nechtělo. Vůbec se to nechtělo načíst, vůbec se to nechtělo zaznamenávat přes OBS ta hra. Až jsem to nějak vymyslel, snad, tak uvidíme, jak to pojede. Hlavně uvidíme, jak to vůbec pojede. Protože to není úplně nějak zázračně optimalizovaný zatím v tom předběžném přístupu. A cože to je? Je to Players Unknown Battlegrounds, nebo spíš Player Unknowns Battlegrounds. Strašný název, teda úplně dementní název. Ve zkratce, myslím, že to je PUBG. A PUBG je... Je to Battle Royale hra. Vy, co nevíte, co je Battle Royale, tak máte zásadní mezeru ve filmovém vzdělání. Takže okamžitě šup někam, ať už legální nebo méně legální cestou, sehnat si film Battle Royale. Nejlépe první díl. A ten druhý taky není špatný, ale ten první je super. No a pak budete vidět, o čem že to je. To o tom, že skupina lidí je v nějaké, řekněme, aréně, a ta aréna může být tvořena, jako v tomhle případě, ostrovem. A ty lidi se musí pozabíjet a vzítězí ten poslední, který přežije. V podobném žánru se nesou hry typu H1Z1. Co to bylo ještě? Culling? Nějaký mody v DayZ, v Armě a tak dále, tak dále. A vlastně zajímavý strašně je, že skoro všechno to má na svědomí jeden člověk. Že ať už ty mody v tom DayZ, a teď nevím, jestli v Armě 3 taky, ale hlavně to H1Z1 King of the Kill? Nebo Hill? Nebo něco takového. Tak to má na svědomí ten samý člověk, co teďka udělal Player Unknowns Battlegrounds. A teda, co jsem tak jako pozoroval všechny ty hry, a jakož, ujišišmarja, to bude hlasitý. Pardon, rip, headphone users. On jste příšerný. A to možná asi, když to neslumím, no, tak to budete muset vydržet. Shit, se na to úplně zapomněl, jak je to brutálně hlasitý. Fuck, au, moje uši, jau, au. Fuck. Kreténi, běžte, tohle je nejhorší část tady z toho loadingu. Tohle je v podstatě základní obrazovka, než se dostanete do hry. A oni tam dali stoly se zbraněma, se všema zbraněma. A ty kreténi z toho samozřejmě musí hnedka střílet a je to neskutečně hlasitý. Tak, my se tady spustíme na padáku. To je mapa mimochodem. A my se musíme někam dostat. Kam se dostaneme? Nejlépe tam, kde nebude moc hráčů. Je tady mimochodem 90 vpravo, nahoře to vidíte 90 lidí, včetně mě na tom serveru. Takže kam se vysadíme? Vysadíme se, tady jsou nějaký domečky, ty žlutý věci jsou domečky, on to můžeme vidět i tady. Někam do méně... Hele, tady jsou nějaký... Jo, to vypadá zajímavě. Jo, jdeme, baby! Tak a vy si tady dáte, a do prkínka vedle mě je borec, vy si tady dáte se skok padákem, kolik je vedle mě borců, tamhle jsou 2, 3, 4, a do prdele, tady je lidí, se skok padákem dostanete se tady k nějakým, hele tam, a to je malý, tady k nějakým barákům a všechny ty baráky, nebo respektive ty obytný zóny a oblasti a domečky a všechny tyhle ty věci, padá někdo ke mně? Padá tamhle, to bude zajímavé.
tak mají nějaké vybavení, ukrývají. Ať už jsou to zbraně, ať už je to nějaké oblečení, vesty, helmy, granáty a takové sranda věci. Takže ze začátku vy se musíte pokusit nazbírat co nejvíc věcí, abyste byli fakt dobře vyzbrojení. Dělej, běž. Utíkáme. A do prkýka, jeden, druhý, do prdele, tady je lidí. To jsem nevychytal dobrou zónu. Zbraní. A molotov, to mi moc nepomůže. Fuck. Oh, shit. Ten server laguje jako prase. Chcípni, nech mě bejt. On má pistol. To zbraň. Tady byl, tady pistol. Idiote. Ale není, máme náboje, super, máme náboje. Fuck. 15 nábojů, kde jsi ty hajzle, pojď sem. Kam zdrhl? Šmejt. Dobrý, zavřeme dveře. Určitě jsem ho nezabil, to vám, ježíš, zavři se, to vám napíše, kdyby jsme ho zabili. Hele, druhá pistol, akorát, ne, to není pistol, to je pažba. To si vezmeme třeba, kdyby náhodou, ale asi budeme muset vypadnout, oh shit. Já jsem přišel o hlavu, fuck, no a to je konec, prosím. 75. Blbej start, no, jsem se vysadil v zóně, kde zrovna kolem mě bylo spousta lidí. A tu pistol jsem přehlíd z začátku. A to by mi nepomohlo. Jako pistol proti brokovnici, to není zrovna férovej souboj. No. Takže aspoň budeme mít čas si vysvětlovat další věci. Hečka, já se tady ještě podívám do menu a zkusím tam. Čau Darlone. Čau Radku. Čau Adame. Zkusím si pohrát s tím nastavením zvuků, protože... No já bych chtěl efekt hodně vysoko, ale... Kvůli krokům, ty jsou tady hodně důležitý, vy můžete, vlastně slyšíte kroky ostatních a to vám dost pomáhá, jenže to bude vždycky na začátku dělat strašný brajgl, ta pitomá střelba těch idiotů tam na začátku, to nevadí, uvidíme. No a v podstatě jde o to, jak jste na té velké mapě, že? Je tam 90 lidí, tak si říkáte, no tak to se jako, než se všichni střetnou, než se všichni pozabijí, to bude trvat. Princip je v tom, že už od začátku je na té mapě jakýsi kruh a ten kruh se postupně zmenšuje v určitých časových úsecích. Vy z začátku máte nějaký asi 2,5 minuty nebo kolik na to pozbírat nějaké věci, nebo respektive než se ten kruh začne, než se ta hratelná mapa omezí jenom na ten kruh daný, který se tam vytvoří. My se to pak ukážeme. A on se postupně začne jakoby zužovat. A vy pokud jste mimo ten kruh, tak vás to zraňuje, no, až vás to nakonec zabije. My se schováme tady do vody. Ono to nebude tak hrozný, ta střelba, když se rychle načtu. Já teďka se budu, ta hra bude načítat rychleji, protože to bylo první načtení dneska, takže se to úplně nezvládlo, ale díky SSDčku se to bude načítat hodně rychle. Tak, čau Marku. No a vlastně tady se třeba objeví takhle kruh, bílej. A kolem něho ještě modrý kruh. Jo? A postupně ten modrý kruh se bude zužovat, až bude o velikosti toho bílého. A zase za další nějakou minutu a půl se zase zmenší a tak dále, až to bude malinký, třeba tady bude kruh takhle. A ti přeživší, většinou už to zbývá tak třeba 5, 8, 10 lidí, se vždycky dostávají do toho kruhu. A nutí je to se vlastně zabít. A ten, kdo poslední přežije, tak vyhrává. A jsou tam nějaký, nevím, co plánují do budoucna úplně, ale teďka máte body. Teďka máte jakoby za tu každou hru nějaký body. A ty body měníte za nějaký truhly a z těch truhel padají hadry, no. Takže klasika. Naštěstí to teda není free to play, takže tam není nějaký šílený model platební úplně na prd. To je docela debilní letadlo. To je hodně debilní letadlo. A je pocit, že možná hodně lidí bude čekat na ten ostrov. Vy vidíte, jak z toho lidi skáčou. Mně se líbí tady tamhle těch pár osad. To je docela pěkné, ale to vypadá, že...
se líbí taky docela deme. Se líbí taky docela dost lidem, ale uvidíme, no. Tamhle ty dva baráky by byly fajn. Jo, ale tamhle míří taky borec. A ten možná míří jinam. Uvidíme. Hele, sem nikdo nemíří. Oh, k tomuhle komplexu nikdo nemíří. Že ne? Ne, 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 ten bude pro nás. Fuck, míří. Jo, prkínka, sem. Ne, tam je taky. Fuck. Kam? Tam jsou dva. To je špatný, baby. To ne. Ale tam, ale tady jsou taky chajtky malý. To je v prdeli, zase debilní výběr. To je zajímavý, že včera, nebo teďka o víkendu, co jsem to hrál chvíli, tak se mi, tyjo, za asi 3 hodiny hraní nestalo, že bych při tom, skvělý, páčidlo, že bych při tom prvním výsadku někoho potkal. Ach jo. No, teoreticky se jako úplně nic moc neděje, pokud utyčeme od něho. Tady myslím, že... Střelba, super. Tady myslím, že do těle baráků nikdo neletěl. A je pocit, že jsou to ty samý dva baráky, jako jsme přistáli minule. No to je docela fajn, ona tam je bugina, tam je dost často, nebo nějaký auto. Je to náhodný teda, jo, takže úplně jako nemůžete vědět, kde co je. Ale dá se to tak nějak zhruba odhadnout. Jsou tu místa, jsou tu oblasti, jsou tu zóny, které nabízejí zajímavější. Do prdele, tam už někdo je. Fuck. Zdrahej, doktore. Cítí. Shit. Ach jo. To je tak, že... Když to hraju sám, tyhle, tak jsem se včera dostal do top 12. Pak jsem teda skončil 11, ale to nevadí, byl jsem v top 12. A teďka mě zabili dvakrát na začátku. Ach jo. Ale teda teďka to letadlo, jak letělo, tak bylo dost na hovno. To mělo dost malej... Zabíralo dost malou část pevniny a... Ale tady jsou různý zbraně, těch zbraní je poměrně dost teďka. V podstatě se to liší na pistole, ty jsou 3, brokovnice, ty jsou... kolik je brokovnic, ty bláho? 2? Je tam dvouhlavňová brokovnice, taková ta, jak jsou na holuby, nebo na skýt. Je tam klasická jako... Nějaká normální pumpovací brokovnice, to myslím, že všechno, možná ještě jedna brokovnice tam je. Pak je tam samopál, uzina, nebo mikrouzi. Pak jsou tam pušky, útočný. Je tam, co tam je, nějaká M416, AKM, SCAR L-ko, M16, ještě něco určitě tam bude. Jo, jako zbraní je tady, jo, kuš tam je, to je úplně nejhorší zbraní tady, kuš. Sniperky tam jsou, kulomety tady jsou, granáty, smoky, nějaký jako stun grenade, to jsou jako flashbangy v podstatě, molotovy jste mohli vidět a pak nějaký zbraně na blízko, který v podstatě využijete jenom takhle na začátku, no, a většinou neúspěšně, takže. Ale fakt záleží, když letíte takhle do oblasti, kde přistává víc lidí, tak musíte jaksi přistát první, no, se pokusit o to. Jsem schválně, jestli se vám to pomůže, jestli se vám to teďka podaří. Co je to za hru? Jak říká Picasso, je to v názvu streamu, takže stačí si to přečíst. A postupně to tak nějak vysvětluju, teď jsem to dovysvětlil víceméně všechno, tak se mi fakt nechce začínat od začátku. A je to v podstatě Battle Royale hra, jo? Jestli ti to nic neříká, tak si představ H1Z1, představ si Culling, je to stejný žánr. A jsou takový velký města, nevím, já jsem nikdy nepřistával zatím ve velkém městě, helejte se. To je fakt, já jsem to nikdy neskoušel.
To bude docela asi hardcore přistát ve velkém městě, si myslím. Kde je? Tamhle kopec na kopci, ale zkusíme to tady. To vypadá zajímavě, protože jsme blízko města, jsme tak nějak... Teda doufám, že se mnou nikdo neletí. Vypadá, že jako asi ne. Takže bychom se konečně trefili. Je to vůbec něco zajímavého? Takový pocit není úplně moc nějak extra zajímavý, tohle, to kam teďka letím. Tyhle, tady je lidi zase všude kolem, do prdele. Je dneska nějaký sprostej, tyhle. To je ten, to je nějaký šrotiště, nějaký autobazar, hele. Nějaký autobazar, žádný auto, co tam je, tak není pojízdný, teda zrovna, to jsou všechno. Ne, do prčič, já už, fuck. Dělej, zbraň, otevři ty dveře, Red Bull, jo, Red Bull mi dá křídla a to je tak všechno. Jo, a smoke granát, to je úžasný. Fuck. Oh, shit. Fuck. Zdrábe, baby. Oh, fuck. Nech mě bejt. Je to tvoje, vem si ty... Au, fuck. Člověk zaplatí 20... Kolik? 28 euro? A pak ho ta hra jenom sere. Zkusíme to tamhle. Běží za mnou ten idiot? Doufám, že ne. Ne, dobrý. Máme Red Bull, ten mě může trošičku vyléčit, ale Red Bull je lepší, když máte 75% a více zdraví. Tady snad nikdo nebyl, vypadá to podle zavřených dveří. Co je tohle? Co je to? Šup. Zbraň. Jo, bandáž. Bandáž nemůžu vzít. Tady se schováme, přebijeme si hlavně. A obandážujeme se. Tyjo, to jsme. Počkej, když dám ten Red Bull? Když jsem vzal Red Bull. To každopádně jdeme sem. Hle, tohle to je zásobník. Můžete k těm zbraním dávat různý vylepšení. Různý jako hledí, že jo, tady máme. A nebo zásobníky, které vám to pomůžou jako rychleji. Třeba vyndat tu zbraň, nebo... Teď posloucháme si náhodou? Ne. Nebo prodloužený zásobníky. Páčidlo nechci. Co je tohle? Vesta policejní. Helma. To slouží jako zbroj. Co je tady? Baťoch! Super, já jsem včera nemohl, já jsem hrál a nemohl jsem najít baťoch. Otázka, jestli si nevzít tu druhou pistol. Má větší kalibr možná. Ne. Já jsem idiot. Jo. Takhle. Teďka hlavně musíme dávat bacha. Lepší helma. Jestli tady jsem nezavřel totiž dveře, což se jako ideálně by mělo dělat. Tak se... Ne, nezavřu se. Ovládání trošku ještě hapruje. Jak si můžete všimnout. Tak, tady by to bylo pozbíraný. Tady už nic není. Tak to zkusíme vedle. A, zavřeme. Tak. Haha, prokovnice. To se bude hodit na blízkost. Nabijeme. Aha, smoke.
Super. A tady se nachází venek. OK. Chtěl by to ještě pušku nějakou. Ale tady už nic nenajdeme. Takže se musíme vydat jinam a tamhle se mi moc vydávat nechce. Tam to vypadá obydleně docela dost. Jo, vidíte ten bílej kruh? Tak v tom se musíme nacházet, takže jsme dobře. Pak tady nad vlastně jakoby nad tou minimapou, co máme vpravo, běží čas, 1 minuta, 59 sekund a tak dále. To značí, za jak dlouho se objeví modrý kruh kolem toho bílého a ten se začne postupně zmenšovat. Jo? A kdo bude mimo ten kruh, tak hold nepřežije. Ho to zabije. Ale tamhle auto. Oh shit, tam to jsou otevřené dveře. Jinak mimochodem všechny ty baráky začínají se zavřenýma dveřma, jo? Takže jakmile, nebo mám nějaký pocit, že všechny začínají se zavřenýma dveřma, jakmile máte barák s otevřenýma dveřma, tak je to špatný, protože tam někdo je. A já jdu teďka na průzkum. Tady asi nikdo nebyl, protože by si vzal lékárničku. To nepotřebuju. To je i když prodloužený zásobník není špatný. A my to zavřeme. Radši půjdu jenom. To je nějaký podvádění, ten pohled z té třetí osoby. A začalo bombardování, to je na tom červeném kruhu, tam by vás to taky sejmulo. I když ono to není úplně účinný nějak extra. To je taky podvádění, ten pohled z té třetí osoby. Oni to plánují odstranit, respektive tam dát jenom server s pohledem z první osoby. Shit, tady už to někdo vylutoval. To už je všechno vylutovaný, víceméně. Akorát by mě zajímalo, proč tam nechal tu lékárničku teda. A hlavně by mě zajímalo, proč nemám ten Red Bull. Huh. Shit. Všechno prázdný tady už. Jsou tady auta i. Můžete použít auto. Můžete se dostat vlastně někam. Můžete ujet delší vzdálenosti s tím. Bohužel je... vlastně ty auta jsou dost hluční, takže... úplně... Shit, tam jsou přestřelky. Úplně to není nejlepší pak, když už jste blízko těch kruhů. Tady je to otevřený a vybrakovaný. A tamhle je to zavřený, což mi napovídá, že... Buď to šel druhou stranou, jestli tam je vchod, anebo šel tudyma a zavřel to a je tam furt. Tam je brokovnice. Brokovnice většinou lidi pak neberou už. Shit. Tady nebyl asi. Vezmeme si ty prášky. Prášky proti bolesti. Ty jsou docela fajné. Já jinak zavřu teda. Hele, náboje. A 9, mám 45. Ale on tady totiž furt může být a tady běhám jak idiot splašený. Oh, je tam, já ho slyším. Fuck. Tam dupe. Ah. Oh boy. Oh. Ah, je po něm. Ha. Nažer se. Ha. Ah. Tak, výborně. A teď ho vylutujeme. Co měl? Bandáže, super, to potřebuju.
Něco, co se mi hodí, ale 45 level, ale level 2 backpack, ten se mi hodí. A granáty beru. Tohle nemám. A F16, to je luxus. Vestu. Tohle potřebuju. Jo, každá zbraň má svý určitý náboje, takže musíte je správně přiřadit. Ty kráso, tohle to bude... já mám spoustu těch. Ještě něco chci? Nechci, od něj už nic. Takže se někam zašijeme. Počkej, další věc. Jo, vidíte ten modrý kruh, jak se přibližuje? Takže kdokoliv se nachází tady, tak umírá. Nebo umře. Jo, on se přiblíží zase na velikost toho bílého kruhu a pak začne zase odbíjet čas. Shit. Ten koberec dělá strašný kraval. A zase, jakmile se ten modrý kruh dostane na ten bílej, tak se vytvoří menší bílej kruh a tak dále, tak dále. Takže tak. Já se potřebuji teďka vyléčit. Použijeme jednu bandáž. Nemůžu už. Aha, tak painkillery použijeme. Oh, shit! Shit, je tady někdo. Oh, fuck! Ah! Hrozná hra. To je hrozná hra tohle. Ale strašně mi baví. Ježišmarja, trachta. Tyjo, já vůbec nesleduju chat, protože tahle hra je tak... Hra vás úplně vtáhne, dostane a vy pak jaksi nevnímáte vůbec nic jiného. Čau Tuleni, čau Trachto, vypadá to mým, jo, to vypadá líp než Kalink. Zlatý český venkov, no jo. GG, no jo, no. To je úplně takovej choke, ach jo. To jsem ho měl mít hnedka na té první ráně, ale víte, co je hrozný, že... kolik mám nahráno teďka? Už tak 4 hodinky, což jako samozřejmě nic není, že? To je úplně nic, prd. Ale tak, já nevím, 6, 7, 8 her, asi, tak nějak zhruba. Ale vy si skoro vůbec jako nezabojujete, jo? Tady musíte hrát fakt hodně těch her, abyste si nějakým způsobem jako pořádně zabojovali a zvykli si na ty zbraně a na to, jak se bojuje a takhle. Takže já, jestli jsem zabil tyho dohromady, tak... A tam je někde statistika, to bych se musel pak podívat. Já, jestli zabil tak 10 lidí dohromady? Ani ne, možná. Jo, a většinou jsem se dostal do nějakých top 20, top 30, aniž bych třeba někoho zabil. Pryč. Hlučný jako prase tohle. A já si většinou vysadím někde na venkově. Tam si hezky nazbírám vybavení. No, jako... je to... Dlouho... Mě žádná hra takhle jakoby... nepohltila. Abych prostě fakt jako s napětím čekal se zatajeným dechem pomalu. Co se stane, jak se to stane a tak dále. Takže fakt jako tohle se jim povedlo, jako to napětí. To je tady hodně dobře udělané, to napětí. Samozřejmě jako z herní stránky To má co dohánět a je tam potřeba ještě udělat spoustu práce, ale ty vývojáři jsou poměrně otevření komunitě, hlavně poslouchají, dělají a mají docela jasno, co chtějí dělat. Snad nebudou přidávat žádný kraviny typu obchod placený a takovýhle blbosti, to jako fakt ne, to by ta hra šla do háje. Ale zatím to vypadá, že jsou na správné cestě. Já bych se vysadil někde tady asi. Do města se mi moc nechce teda, to je blbej nápad, helejte se.
A mám rád ten venkov, mám nějaký klid, občas nějaký dědek s brokovnicí. Jo, jdeme. Jdeme, ale jdeme tamhle. OK, tak je nás víc, ale oni jdou, oh shit, sakra. To je kostel, ne? Tamhle ty rozvaliny, mám takový pocit, není to kostel? Ne. Kolik vás tady je, pánové? Kde jste? Oni šli na druhou stranu, myslím, že oni šli do toho potopeného města. Protože tam chodí spousta streamerů. A do prkínka zase dole je jeden parchant. Jak to, že oni jsou tam tak brzo? Je jeden. Hele, já půjdu semhle asi. Protože pak mám krásně, můžu jet jedna osada, druhá osada tamhle. Takže vezmeme tenhle barák spíš. Je tady někdo kolem? A nebo ne, že bychom vzali tohle? Tam ten borec. Vezmeme tohle, je to blíž. Tam ten borec šel jinam. Ten nešel sem. Pokud jsem teda viděl dobře. Rozjedeš tuhle... Hele, to fakt netuším. Fakt netuším. Nevím, nekoukal jsem ani, co to má za... Procesor v pohodě. Protože máš stejný jako já zhruba teda, ale... grafika, ale zbraň, rychle, grafiku nevím. Jo, jo, potřebujeme... Ticho. To nechci. Potřebujeme baťoch. Bez baťohu ani ránu, helejte se. Boty ne, smoke teďka taky ne. Tady je spousta věcí. Ale baťoch tady není. Dveře zavřít. Baseballku nechci. Co je tohle? Jo, to je mi teďka k ničemu. Já potřebuji... Oh! Super. Super, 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 super. A tohle si dáme do tohohle. A moc nábojů ale nemáme. A. Rukavice. A vezmeme si tohle. Ne, přepneme si na... Někdo říkal Vánoce? Jo, to myslím, že... Ale furt potřebuju baťoch. Bez baťohu jsem poměrně v říti. Stejný problém jsem měl i minulý teďka hry. Tak ničemu... Jo, se hodí. Nemohl jsem najít baťoch a... Jo. Nemohl jsem nazbírat pořádný vybavení, takže tady vlastně... Počkej, tady jsem myslím, že ještě minul jednu místnost, ne? Ty krávo, co to je za barák tohle? Tady bydlí nějaký Texasan. No, už mám plno, už toho víc nevezmu. To je vřítí. Tady by mohl být baťoch na balkóně někde. Ne, ty mě akorát zabijou. Tady je ještě balkón, vesta, aspoň vesta, košile, nechci košily, jsem oblečený, mám tank top, nic, musíme, tady byl ještě nějaký. To je super barák, jo, ale bez vesty, teda bez baťohu. Teď otázka, jakým směrem se vydal ten druhý tý, ne, to je vesta, ale level 2, to je lepší. Co je tohle? Rukavice. No jo, já ty náboje ale už nevezmu. To je špatné. Do pistole tolik nábojů nepotřebuji. Jo, mimochodem, tyjo, sakryš. Kde se nacházíme? Štěstí. Super. Jsme ale docela blízko jednoho velkého města, takže... To není dobrý. Ještě zajdeme semhle se podívat. Baťoch, baťoch, baťoch! Level 2. Haha! Výborný. Oh, kabát. Teď jsem strašně cool. Teď na mě nikdo nemá.
Jasně, ty tady budou dva baťohy, ty vole. To víš, jo, to známe. Jak GTAčko, hledáte půl dne jedno a... Hele, SKS? Že by? Nemáme žádný ty, ale... No to je zase jiný, to jsou zase jiný náboje. Že bychom si nechali Skara a tohle zahodili a vzali si SKS? Hele, uděláme to takhle. Takhle. A... Jo. Jo, uděláme to takhle. Tak. Jo, akorát jedna věc, která mi tady nefunguje. A to keybind klávesy. Jo, jo, přesně tak. Úplnej, hotovej, zlatý důl. Mně nefungujou, mně normálně nefungujou. Protože na 1, 2, 3, 4 mají být přepínání zbraní. A to tady není. Nebo mně to nejde prostě. Ale smoke si můžeme vzít. A tohle na nic nepotřebuji, to je na samopal. Takže takhle, co je tady? Bacha, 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 bacha. Tady nic není. Tak si tady rozhlídneme zatím, protože my jsme, myslím, že v klidu. Jo, jsme docela v klidu, ještě si nemusíme hejbat. Zavřem ty dveře. To se mi minule osvědčilo. Jsem slyšel borce, jak tady běhá a pak se mu krásně sejmul. Byl celý překvapený z toho. Krát je problém, že na tuhle hru člověk potřebuje super zrak ostříží. A ten já nemám. Vypadá to, že tady je klid? Co já ještě potřebuju? Potřebuji nějaký bandáže, by se hodili, nějaký Red Bull, nějaký granát, možná jsem tam. Nábojů máme docela dost, do pistole možná něco. Co ještě něco. Helmu možná nějakou lepší. Čo, Patriku? Proč tady padají nábojnice? Tady slyším cinkání nábojnic. To je, kdyby tam ten střílel a mě tady padaly nábojnice. Mimochodem, já se chci podívat na to SKS. A to by, jo, a optiku by to chtělo sehnat. Fakt, že jo, protože já nemám ani ty krávo, tak tohle je jak koukat se skrz oslí říť. To je hrozný. Nic. Ještě to tady oblídneme, jestli tady náhodou nikdo není a pak vyrazíme směrem pochinky. Mně se tam nechce teda do pochinek asi. Já bych to vzal možná přes ten kopec, i když těžko říct, jestli na to budu mít čas. To město je takové ošemetné samozřejmě. A navíc se z něho ozývá střelba. Jdem. Chtěl by to ale nějaký... Ještě sem zajdeme. Ne, tady jsem byl. Už jsem byl. Chtělo by to... To jsem zapomněl. Chtělo by to tu optiku nějakou hold. Kostel. Kostelu byly zajímavý. Taký otevřený pole, což je strašně super vždycky přebíhat, když před váma je město. Plný oken. A v každý může být sniper. Strašně chytrý tohle. To vždycky dopadne děsně dobře. Aha, pochinky budou bombardovaný za chvilku, nebo kostel bude shit. Tam se bojuje. Pochýkách se bojuje. Že se nestydíte bombardovat kostel? Tak jo. Tak, to je na mikrouzi, to nechci. Počkej tady. Tady to vypadá docela vybraně.
A zatímco se tam ostřelují, bychom se mohli dostat. Jak poznáš, kolik máš času na přesun? Jak máš minimapu vpravo dole, tak nad tím je takový. Jednak buď to tam odpočítává čas, mouchy, buď to tam odpočítává čas, to což teďka ne, protože ten kruh se zmenšuje. Jo, a vidíš tam. Vidíš tam, že ti vysvětluju, jak se to poznáš a... Prdele. Ty vole. Že já si zastavím... Pole přeběhnu, ale prostě dovnitř už nezalezu, že? Já jsem se soustředil tolik na to, že přede mnou jsou bojující lidi, až jsem zapomněl, že za mnou budou taky, protože utíkají před tím zmenšujícím se kruhem. Ach jo. Ty vole. To je epecka. Je to strašně zvláštní tahle hra, že já jsem hrál chvíli i DayZ dvojku, nebo když to bylo na Armě 2, ten mod. A tam je to podobný, že vlastně ten systém. Prostě se objevíte někde, nic nemáte, běháte po mapě, obcházíte baráky a sbíráte vybavení. Zombíci tam stejně moc roli nehráli, to nikdy nebylo o zombíkách, ta hra. I když se to jmenuje jako DayZ, ale to asi zombíci nikdy nebyla jako by ta hlavní, ten hlavní tahák v té hře. No a sbíráte věci, a pak se snažíte zabít někoho, jo. Dostat se třeba do nějakého města, dostat se do nějaké vesnice nebo někde, kde se zhromažďují lidi a tak nějak jako se utkat v tom, kdo má třeba lepší vybavení a kdo je lepší, kdo líp kempí třeba nějaký střeše nebo něčem takovým. Problém ale bylo to, že ono to trvalo strašně dlouho. To trvalo hodiny a hodiny a hodiny. Než... Jo, Trach, to je úplně něco na nervy, to je jdeš a nejdu pic ho, bum ho, prásk ho a je po tobě. Vodníka, ať nevíš, nebo na tebe někde někdo vybavne a jako, já hororový hry moc nehraju, jo, ale tohle se tomu docela blíží. Máš za co, famousi. Pláduji, že když stream s fanoušky, jo, jako když se najde nějaká vhodná hra, tak proč ne? Třeba tohle ve skupině, tohle se dá hrát sám, můžete hrát duo ve dvou, můžete hrát i jako skupina. Myslím, že ve čtyřech, snad i ve třech, jestli to, nevím, ve čtyřech určitě, nevím, jestli ve třech. Jak můžeme se podívat i do letadla RIP Frames, i parta. No, si všichni pozabíjíme za chvilku. Jak jste na tom? Tady je docela dost lidí. Oni jdou tamhle. Oni jdou zase do toho ponořeného, potopeného města. Mě nebaví. Já teda upřímně mám rád, jakoby, když sbíráte a pak se to všechno uchýlí k tomu závěrečnímu souboji. To je trošku napínavější, než se dostat někam do zóny, kde je 10 lidí a všichni se tam mastíte hnedka za začátku. Nevím, to mě nějak nebere. Máš radši své fanoušky než svůj život? Ne. Proč? Je, tady jsem hrál. Tady jsem hrál včera. A tady jsem se úplně náhodou nechtěně včera objevil asi třikrát. No, objevil, no, sestoupil jsem, ale nikdy jsem to jakože neplánoval. Hele, to je ten barák, kam zase půjdu, že jo? Ne, to bylo většinou tak náhodný. Zkusíme to tady, tady jsem nikdo neseskočil. Ale bugina tady je dokonce, ta je hlučná jako prase a je otevřená, takže vás zabijou z ní hnedka. Zbraně, helma.
Tak mám helmu, můžu umlátit helmou. Zbraně, ne. Prodloužený zásobník do samopalu, to je k ničemu, to nevím, proč jsem sebral. Tady úplně vůbec nic není, ty kráso, to jsme na tom hodně špatně. Hele, v chají určitě bude něco. Ne, ani hovno. Shit. Že poslední možnost je tenhle barák, snad tam něco bude. Lékárnička určitě beru. Hele, pistol, super. Dokonce i tlumič. I když nevím, jak ten tlumič ovlivňuje jakoby poškození. Vím, že... Jo, to je na samopal, aha, sakra. A, samopal, super. Tak. Máme vymakaný samopal, až na to, že on je úplně k ničemu, ten samopal. Pokud nestřílíte na blízkost. To nepotřebuju. Pušku by to chtělo ještě. Pušku a baťoch hlavně zase. Ale vesta. Level 2, tohle je na brkovnice, to nechci. Punkový brýle. No jo, tak teď jsme největší drsňáci. Co ten parchant? Jde za mnou? Ne, uvidíme. A tady by mělo být ještě... Ne, to je všechno. Takže dolů. Tady nic nebývá, myslím, že... neprošvil jsem tady něco ještě. Jo, mimochodem, jak jsme na tom s kruhem. Já na to vždycky zapomínám, totiž na ten kruh. Jsme úplně na kraji, ty kráso, takže musíme někam do gatky směrem. Tady tímhle směrem. Mám ke pocit, že tady už nic není. Jo, takže... Tohle to by měl být jakože drop. Kde to je? Tamhle. Už schodil. Něco jak v Kaling. Ještě jsem to nikdy neviděl, neotevřel. Můžeme zkusit jít tamhle. Máme 2,5 minuty skoro, to je docela dost času. Tak a teď bacha, to je to docela velký. Tady je to zavřený. Vezmeme prvé barák. Jo, je to zavřený, tak teoreticky by tady neměl někdo bejt. Což samozřejmě není nikdy pravda, protože všichni se už naučili všichni se už naučili zavírat ty dveře. To beru. Proč ne, to se hodí. Tohle berem. Bude možná hodit. Jestli někdy najdu pušku nějakou. Ty zase nenajdu pušku určitě, že jo? Prr. Oh shit, tam jsou dveře, jsem se vůbec nepodíval. Kdyby tady na mě číhal někde, ale zase bylo všude moc zavřených dveří. Jako hlavní dveře většinou zavřou, ale... Bugina. Jede pryč. Máme minutu. Co to je za barák tohle? Granát. Beru. Ty vole. Scope. Super, kdybychom našli náhodou. Počkej, to vezmu. Tam nemůžeme. Jsou dveře. Kdybychom náhodou našli nějakou pušku na snipe. To je bludiště? Musíme rychle. Protože za chvilku... Ty vole, tady nic není. To je hrozný barák, sem už nikdy nejdu. Můžu to přeskočit? Můžu? A počkej, tady jsem ještě nebyl. Proč ne?
Jdeme pryč, jdeme pryč, jdeme pryč. Už se to blíží, už se to blíží. Jak jsme na tom? Ještě máme trošku času, ještě to můžeme tady projít. Fuck, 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 žádný zbraně. Ještě to tady bombardujou kousek. Je hrozný, no. Když máte štěstí a nikoho nepotkáte, tak máte smůlu a nenajdete žádný zbraně, hele. Tohle chci. Tohle. Tady by teoreticky neměl být nikdo schovaný, protože... Protože už je moc pozdě, aby tady byl schovaný. Ne. O, jasně, to beru. Ne. Devítimilimetrový. Tak, počkej. Přehodíme. Můžeme tam dát... Dáme tam tohle zatím. Tohle. Na pistol. A to myslím, že všechno můžeme přepínat. Máme 4x scope. Takže si můžeme hezky přepnout a můžeme tak nějak jakože ostřelovat. A ještě to tady v rychlosti. Fak. Tý, projdeme. Hele, náboje. Já se tam nechci. Budeme mít náboju, že nebudeme vědět, co s nima. A musíme mazat. Musíme mazat. Protože je to blbý. A já si asi přehodím scope. Protože tenhle je spíš na snajpování. Tak. Jo. Kruh modrej se přibližuje. Až se střetne s tím bílým, začne nový odpočítávání. Zase táháš tu elektronku. Jo, sypíš. Ty. Tak, co nás čeká? Co nás tady čeká? Kolik je? 43 lidí naživu. 42 vlastně všichni mě. Zase počinky, ty kráso. Já se jim vyhnu tentokrát. Oh, shit. OK. Oči jako ostříš? Čau Norfe, zatím teda nic moc. Jak mimochodem tohle bude asi poslední hra. Dneska to uděláme nějaký, to bude jenom takový zkušební, kratičkej stream. Jestli to jde, jestli to nejde. A takže tohle to bude poslední hra, tak uvidíme, jestli se nám zadaří. Taký představení jakože týhle hry taky. A jestli by se vám to vůbec líbilo. A jako na streamování je to super hra, teda musím říct. Až na jeden malý detail a to, že nestíhám číst chat, ale tak to je nepodstatný, že? Nacházíme se v červeném kruhu, což je docela problém, protože nás budou bombardovat a prý by nás to mohlo zabít. Oh, fuck. Ty vole. Oh, shit. Oh. Au! Je po něm. Super. Baby. Ne. Pryč. Musím se vyléčit. Ty vole, bude zítra s tím? Hele, zítra asi ne. To já nevím, no. To fakt záleží vždycky na tom, jak se mi zrovna úplně chce a nechce. Je, ono se to přerušuje vlastně. Jak jsme na tom? Musíme pohnout zadelí, musíme rychle vylutovat. Co já potřebuju? Lepší baťoch možná. Potřebuju hlavně přebít. Náboje potřebuju, pitch 5.56. Já super.
Má náboje. Helmu potřebuju novou, nemá. Dobře, scope máme. 45 náboje, jedny si vezmu. 9 mm vůbec nepotřebuju. 7,62 nepotřebuju. Painkiller si vezmu. Vestu nepotřebuju, nezranil mě do vesty, jenom do hlavy. Hezky jsem to schytal hlavou, jsem šikovnej. Tak, ještě vylutujeme tohodle. Tak, budu brát ještě jeden ten first aid kit, asi ne, hele. Asi ne, necháme to bejt. Helmu. Je lepší tahle motorkářská. Oh, shit. Odkaď. Otámhle. Ale ze zdola. Já ho nevidím. Byl v nějakým okně parchant. Kde pak je? Hní se, šmejde. Hní se, ať tě vidím. Kolik máme času? 2 minuty. Fuck. Wow, to je moc blízko. On se přesouvá a já ho nevidím, kde se přesouvá. Tamhle? A to je na hovno. To je blbost, to je keř. To není on. Shit. Zeber auto. To není ale zrovna moc dobrý nápad. Vlezu do auta je po mně, protože evidentně má scope. A docela mu to jde. Já jediný, co můžu, vzít smoke. Ještě vylutovat. To není moc dobrý krytí, to není moc dobrý krytí. Fuck. Potřebuju něco. Ještě něco. Ne. To je dobrý, serem na to. Pryč, uhni. Jdeme. A vezmeme to tady pod hřebenem. Fuj, ty kráso. Musíme mazat. Ty krávo, musíme mazat a nezastavovat se. Musíme mazat a my to nestihneme. Já to nestihnu. Musím to auto vzít. Musím vzít to auto a musím doufat, že jsem mu nezničil pneumatiky. On podle mě už odešel, ten parchant totiž, proto po mně pak nestřílel. Dělej. Jo, evidentně jsem mu nezničil pneumatiky, super. Jdem, baby! Jo. Hlavně nenabourat, to bych byl pěkně v řiti. Opatrně. Je v tom prostředí baráku? Já jsem ho vůbec neviděl. Vůbec jsem ho neviděl, ale pojedem po silnici, to je určitě skvělý nápad. A sakra, dáči já tady. Kam musíme... A tady to vezmeme doprava. Vezmeme to tady po lesíku, protože já pak vystoupím. To auto je moc hlučný. Ne, vystup. Jak jsme na tom? Kruh se přibližuje. Ale jsme hnedka před tím bílým, tak je to v pohodě. Přičíš jak v GTAčku. Tak to nevím, jestli to vzít jako kompliment, anebo... Nebo jako ne.
Tohle je docela blbé. Ale aspoň jsou tady nějaký... Oh. Ne, to byla tyč, no. Aspoň jsou tady nějaký místa na krytí. Nic, jdeme. Běžíme, běžíme, běžíme. Možná budeme potřebovat ještě auto. Uvidíme, kde bude další kruh. 27 lidí, 26 teda. Tady by teoreticky mělo být auto někde. Ale pojízdní auto. Že by. Kolik máme? 2,5 minuty zase. Má cenu to tady lootovat, kde je kruh? Haha, nemá cenu lootovat. To nestihneme. Nepojízdný. Pojízdný, jdeme, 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 musíme, bítě, střel, bítě. Ale ty auta jsou sice fajn, jo, že vás rychle dostanou tam, kam chcete, ale problém je, že vás všichni slyšejí. Nahony daleko a připravej se na vás a zabiju vás, tak jak já jsem zabil ty dva předtím. Takže ono to sice fajn, ale máte o dost větší šanci, že vás zabijou. Což zase tak fajn není. Tak, jdeme, jdeme, jdeme. Bych se měl spíš tady asi přiblížit více k té stráni, než to tady brát přes to pole, to není úplně nejbezpečnější věc. Martin Games, Games, Martin Games, CZ, díky za odběr. Tak, jsme tak nějak na půl cesty a slyšíme střelbu, která nejde naším směrem, naštěstí. A teď nás tady ale čeká docela otevřený... otevřený pole. Což... Au, tamhle byl. To je auto? Ne, není. Dem, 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 dem. My jsme, máme ještě docela dlouhou cestu před sebou. Před sebou, takže... musíme pohnout. Hej, to vypadá nevybrakovaně, ale zase hele bugina. Oh, shit. Ne, do... Já si pletu přepínání. Módu střelby a skrytí zbraně. Parchant? Ale teoreticky by tady neměl už nikdo bejt. To by byla fakt sebevražda tady se schovávat. Jo. Když je řeč o sebevraždě. Fuck. A zase jdu přes pole. To není dobrý, zvlášť když nalevo byl ten týpek. Ajajajaj. Otázka je pak, kde bude další kruh. 21 naživu. Nic, žádný auta. Letadlo. Máme celkem slušnou výzbroj. What the fuck? Zalehneme. Pro jistotu. A porozhlídneme se kolem, protože tady dlouho běžím a nekoukám se. Počkej, kde schodil ten drop? Tamhle. Ne, to nejspadne. Navíc, tyhle, padá to vůbec. Oh, shit. To bylo hodně blbé. To bylo, doktore, hodně blbé. A hlavně musíme jít pryč. Mapa. Do prkínka, proč je tak vždycky daleko ten... Kde je ten parchant?
Tamhle střelba. Shit. Vlevo, vpravo. On proto fakt jel? Musíme spíš předběhnout. Oh. Tam někdo byl? Ne. Tak keř, ty vole. Aneb, tato hra vám vyvolává halucinace, představy a další zajímavé věci. Ty krávo, tam se to řeže. Jdeme. Jak jsme daleko? Na půl cesty. Skvělé. 30 sekund. Můžeme možná chvilku tady posečkat a podívat se, jestli tam náhodou... Hele, Dacia. Tamhle se střílí. Jak mimochodem, kdybyste chtěli hrát tuhle hru, tak sluchátka jsou nutností. Fakt, že jo. Ne, to bych ho nesejmul, akorát bych na sebe upozornil. Má auto možná. Protože si ne také váji. Jo, evidentně má auto. A já budu možná taky brzo váhat, totiž, ale... Jo, já budu dost váhat do prkýka. A, utíkej, doktore. Helej, proč jsi dal ten oběd? A. To stihnu. Fuck. Akorát neumím střílet, ale to je v pohodě. To jsem neuměl nikdy. To není žádná novinka. Další auto. Oh, fuck. Schovej se do prkínka. Ne, granát. Vedle. Mám já granát? Akorát já vůbec nevím, kde je, to je ten problém. Minuta, aha. Můžu čekat ještě tak půl minuty. Problém je, že já nevidím vůbec, kde je. Fuck. Přepneme na auto. Bugina. Musíme se postupně přesouvat ke kruhu. 7 lidí naživu. Fuck! Začíná to být nechutně intenzivní. A to... Oh. Ah.
To mi nedělá dobře tohle, to mi nedělá dobře, to není dobrý na moje nervy tohle. Fuj. Já jsem vždycky rád, když zemřu tak nějak, když je ještě těch lidí 20. A to prdele, to prdele, to prdele, to prdele, to pří prdele. Oh. Zase ten kruh daleko. A proč? Hele, scho, ještě se vylečíme. Máme čas. Možná, kolik je? 3 lidi. 2 lidi ještě naživu. Hele, co kdybychom je nechali se zabít? Tamhle je jeden a vlevo je druhej. OK. Red Bull. Kamaráde, zemřel jsi, nebo jsi to přežil? My, co jsme se tady ostřelovali. Co? A možná jsem asi nezasáhl vůbec. A musíme pohnout prdelí. Tam byl ten maník s tou buginou. Oh fuck, au. Ah. Ne. Třetí místo, hele. To je moje nejlepší místo zatím. To je moje nejlepší místo. Ty vole. 480. Díky, Jakube. Jo, teď kdyby ještě šlo spektatovat, to by bylo úplně dokonalý, ale to tam prostě nemají z nějakého záhadného důvodu. Je škoda, se nedozvíme, kdo to vyhrál. To je super, to bylo super, to bylo super. Tak za ty pitomý hry, co jsme hráli na začátku, kdy nás hnedka zabili, kdy nás hnedka sejmuli v prvních pár minutách, nebo jsme nemohli nic pořádného najít, tak teďka tohle to teda jako to vynahradilo krásně. Krásně se to vynahradilo. Jo, tak to je prosím pěkně Players Unknown, nebo Player Unknown's Battlegrounds. Šilený název. Jsou tady takovýhle bedničky. Zajímavé. Já už jsem jednu koupil a pak tam byla další, která stála 1400 a ty tady mám zase zpátky jednu, která stojí 700. No tak jo, tak si ji koupíme. Jo, vidíte, jo, to je Second Pioneer. Aha, no pičkej, ale já jsem si... to už jsem tam měl. Nevím, asi jim to nějak zlobí. Možná to budou resetovat, až to vyjde z Early Access, těžko říct. A máte tady hadry, tak jako víceméně o ničem. Uvidíme si, nám to něco jakože... Co? Opened? Hele, tohle jsme asi získali, že jo. Strašně blbě ta hra jakoby plní tu funkci toho otevírání těch bedníček, že nevíte jako, co jste otevřeli. Jo, vemte si Hearthstone nebo vemte si Overwatch, jak to krásně tam vždycky bouchne a vidíte úplně nádherně, co máte před sebou. Tady se vám to uloží do seznamu a teď si musíte pamatovat zhruba, co jste měli a co jste neměli. Teď vypadáme jako správný drsňák teda. Jak kdybych šel malovat pokoje. No, takže takhle. Už musím, hele, bohužel. Ještě 5 minut, no, ještě 5 minut to nechám potom puštěný s obrazovkou, že skončil stream. Jo, no, určitě si to dáme zase někdy příště, protože tohle mě hrozně baví a mám takový pocit, že vás by to mohlo bavit taky. Já teda aspoň mě to jako diváka na streamech bavilo docela dost, ale hra. Zvlášť, když se to pak dostane do té hodně jako napínavý fáze, to je super. Zde ještě projedu, jestli náhodou někdo něco. No jo. Drama, no to víš, jo. Ach jo. Super, já vám moc děkuju teda za to, že jste se ukázali takhle v přepadovém streamu. Vždycky v týdnu jsou taky přepadovky. Občas, někdy. Výjimečně spíš. A uvidíme, no, uvidíme. Vždycky v tuhle hodinu by to tak nějak bylo, jo, před tou, kolem tý 7, kdyby náhodou. Takže tak, později už ne. Ještě jednou moc díky a uvidíme se zase někdy příště.
Tak čau.